Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jistě všichni víte, je pan Martin Koller. Nemá smysl ho představovat, všichni ho známe. Takže pane Kollere, dobrý večer, jsem rád, že jsme zase spojení. Dobrý večer, jako vždy. Pane Kollere, já jsem kdysi četl takové povídání o tom ústupu anglických vojsk u Dunkerque a oni tam ničili všechno, co tam museli nechat. Vyhazovali to do pětu, aby se to nedopadlo, aby to nepadlo do ruky Němcům. To je jen legenda. Je to legenda, jo, já jsem to četl, ale... Je to legenda. Němci využili většinu anglické výzbroje a dokonce i na východní frontě bojovali ukořistěné anglické tanky. Jo, tak vidíte, tak to jsem, já jsem to četl takhle. A dokonce, jaksi technici maršala Rommela budovali nové typy obrněných vozidel pro takzvanou Schnellebrigade West právě na částečně na podvozcích britských, částečně na podvozcích kořistních, teda francouzských obrněných a dalších vozidel. Takže to, co se stalo v Afghánistánu, je celkem běžný, že tam nechali Američani, ale i naši veškerou výzbroj. No tak to je otázka proč, že jo. Za prvé, pokud je někdo na útěku, tak odhazuje vše, co by ho mohlo zdržovat. Tam je zásadní problém jeden. Afghánistán není přímořský stát, kde by se mohli Američani v pohodlí nalodit na lodě v nějakém přístavu a odfrčet i z výzbrojí. Takže kudy, že jo, do Ruska ne, do Číny ne, do Iránu taky ne. Do těch různých států bývalo SSSR poměrně problém, no takže oni by mohli maximálně uhánět z výzbrojí do Pakistánu, ale i to by byl docela problém, ono je to tam složité s dopravou a tak dále, nějaké velkokapacitní přesuny nejsou jednoduché, takže výsledný efekt je takový, jaký je, prostě výzbroj tam zůstala. Je to mimochodem otázka tedy špatného plánování, protože každý by měl počítat ze vším a oni evidentně nepočítali ze vším, no takže dopadli tak, jak dopadli. No teď právě, oni to věděli už od doby prezidenta Trumpa, který to podepsal s nima. To věděli od doby prezidenta Obamy. Nebo Obamy dokonce. Protože ten už začal stahovat výzbroj, a teda vojáky a výzbroj. Mm. A to už jsem tady probíral, že Američani tehdy potupně platili protivníkům. To nebyl Taliban, že jo, to je tam proti ním bojoval kde kdo. To se nedá mluvit o nějakých teroristech, už vůbec ne, že jo. Talibany jsou žádní teroristi. To je národně osvobozenecký boj proti okupantům. Přesně, tam jako není co dodat. No, takže už tehdy, já si vzpomínám, že Francouzi tehdy také zaplatili, aby mohli zmizet včas. No, akorát samozřejmě naši tam zůstali jako ti největší pudlové až do konce. No, no a já jsem právě dneska, nebo včera přečetl si článek, že dneska jsem dočetl, že naši tam nechali, zaprvé dodali afgánské armádě těm 300 tisícům talibánců, kteří se tvářili jako, že jsou proameričtí. Takže tam nechali celou řadu našich třeba vrtulníků MI-21, ale oni tam nechali 24. I MI-24, to jsou ty bojoví. Ty. No, tam se posílali 24, a já nevím, jestli tam nešli nějaký starší 17. Teďko v hlavě to popravdě řečeno nenosím, ono je to jedno, protože tam bylo jasné, že ta technika, pokud neodlétne včas, protože naše armáda tam nějakou dobu létala, to je pravda, z vrtulníky, ale ty dodávky tam zůstaly a dokonce to, já nevím, jestli to bylo vedeno přímo na afgánskou armádu, nebo jestli to šlo přes Američany, něco se taky ze světa dodávalo z ruské techniky pro OSN a podobně. Tam to bylo poměrně některé věci i méně přehledné. Každopádně bylo jasné, že ta technika je na odpis, protože to jsem tady asi říkal posledně, pokud jsem to neříkal na Slovensku, že těch asi 12 000 žoldáků z mnoha zemí, nebo teda z více zemí, tam především zajišťovalo, kromě tedy bezpečnosti afgánských zlodějů na oficiálních vládních pozicích, tak tam zabezpečovali 100% technický chod afgánského letectva. Já tady mám před sebou teďka Londýnské Times. Takže ty teďka tam nechali, Američané tam nechali 22 174 Humvee, 8 000 nákladňáků,
634 obrněných vozidel. Jsou ta hlídková obrněná vozidla. 155 protiminových vozidel. To jsou MRAPy, já si to pamatuju z hlavy, takže když tak to budu dokumentovávat. No, no, no. To jsou americké MRAPy, to jsou vozidla, vlastně, která mají být vysoce odolná proti nastřelení i proti explozi zdola. Ano, ano, ano. Já to tady rovnou překládám. 169 těch personálních obrněných vozů, tedy to jsou dopravní pro pěchotu, 169. No, obrněné transportéry M113, teda se... Ano, M113, přesně. Ano, já to tady tak vidím. Potom tam nechali 42 vojenských pick-upů, a jak nákladních, tak i SUVček. Kolik, že jich tam nechali? 42 tisíc. Jo, ono to tisíc nebylo moc slyšet. No, 42 tisíc. To jsou totiž ta vozidla zemědělská, která nakoupila naše armáda, teda mimochodem. Jo, ano. Potom tam nechali 64 364 kulometů všech druhů, dále 8 tisíc velkých nákladních aut, 162 043 radiostanic přenosných, těch, jsou takový těch ručních. No, přenosných, no. Ale nechali tam 16 035 přístrojů pro noční vidění. Potom tam nechali 358 530 pušek. A řekněme dlouhých. Dlouhých celých zbraní. Ano, ano. A 126 295 pistolí. A zároveň tam nechali 176 děl. Ale tam... Většinou tedy bych dodal exsovětské výroby. Ale byly tam i naše houfnice nějaké 124 mm. Taky tam... Když tak 122 mm. A byly to, nebyly naše, ale byly to houfnice D30, které používala naše armáda, a komické tam bylo, to jsem se taky dozvěděl, že výcvik s těmito houfnicemi, tak ten jim dělali Angličani, afgánské hrdiné armádě, zatímco naši je školili v používání bezákluzových kanonů SPG-9, které naše armáda nikdy neměla. Jo, takže to jenom ukazuje, jak tam byly výborně rozdělené ty úlohy, protože jako naši ještě dneska by mohli dodat lidi, kteří byli vyloženě vycvičeni pro 122 mm houfnice D30. Ku podivu to tam nikdo nevzal v potaz nebo nikdo nenavrhl. Tady vidíme tu neuvěřitelné diletantství a tupost celé té mise. Dál potom tam je 33 MI-17 vrtulníků, 33 UH-60 Black Hawk, 43 MD-530, to jsou nějaké menší. To jsou malé vrtulníky, to jsou staré HGSy 500 modernizované. Ty už letaly ve Vietnamu. Jo, to jsou. Ale oni tam nechali 4 C-130, ty ohromné jejich Herkulesy, ne? Jsou... No, to tam ale nechali ty nejstarší verze. No. A 23 dalších letadel Super Tucano. No, to jsou turbovrtulové takové bitevníčky. No, a to se dá používat, když nepřítel nemá žádnou protileteckou obranu, tak je to dobré. No. A Cessny tam nějaký nechali, taky 28. No, to jsou dopravní, to jsou taky takové cvičné letouny. Nebo ale jaké... co je největší průser, pane Kole, a to se mě zajímalo, co by na to řeknete. Oni tam nechali... 18 průzkumných letounů PC-12, teda PC-12, napěchovaných, nebo já, asi taky, nejmodernější špionážní elektronikou, které by se prý mohly dostat do Ruska nebo Číny, ale... Už tam jsou, patrně. O tom, že to získal Talibán, tam v tom britském listu nebylo ani napsáno. Takže... My jsme jim tam vycházejte z toho, pardon, že vám skáču, či vycházejte z toho, že Talibán je relativně za dobře s Ruskem i s Čínou. Ano, stejně ano. Sám ta letadla používat nemůže, takže to je pro něj úžasný biznis, jak si odprodat vzorky americké elektroniky. Americké elektroniky s tím, že za to zase dostane třeba něco jiného. Že? Říkám, oni nejsou schopni ta letadla udržovat, tam jim chybí technický personál, to je základní problém. No jo, ale tady taky píšou, že my jsme v roce 2007
věnovali afgánské armádě, té proamerické, 6 vrtulníků Mi-17, které neměly využití, ale hlavně 6 těžce vyzbrojených, skvělých, které píšou beautiful, pěkných, bitevních vrtulníků Mi-24. To jsou ty, o kterých jsme mluvili na začátku. No. No a vidíte, u nás se tyto vrtulníky vyřazují a jsou považovány za špatné, blbé, za staralé a místo nich se nakupují vyřazované americké AH-1Z. No a stálo nás to skoro, ta naše účast, 20 miliard korun. Já jsem slyšel 16. Tady píšou 16,44 miliard, tady píšou tak, na tom. Ale já bych doplnil teda, že to jsou opravdu jenom ty přímé náklady. Ale ano, tady máme tak. Nepřímé náklady, což je péče o raněné, péče o lidi s doživotním poškozením zdraví, které zaplatí samozřejmě naše pojišťovny, samozřejmě z našich peněz. Péče o různé tlumočníky, které k nám teďko vozí, to nás bude stát taky pěkný balík. A plus další ještě extra náklady, které nebyly samozřejmě vyčísleny, protože tam nejsou vyčísleny náklady na na rozvědku a tak dále, ty se nevyčíslují v tomhle, takže ono to těch 20 miliard určitě je a možná to z dlouhodobého hlediska i bude, až budeme teda řešit škody, které způsobí ti tlumočníci. Já bych doplnil docela komickou informaci, že pro ty tlumočníky schánějí různé neziskovky a přátelé pirátů a zelení tlumočníky. Jo? Takže takový to byli výborní tlumočníci, které jsem dovezli, takže pro které teda teďko schánějí tlumočníky. A to jsou další vyhozené peníze, protože tlumočník není levná záležitost. Jo? Právě na těch 16,44 milionů nebyla vůbec miliardy, nebyla započítaný 2 mise armádní České polní nemocnice. Takže potom tam psali, že v České... To byla šestá polní, no. Že se ty náklady vyšplhaly až k těm 20 miliardám. Ano. Takže takhle, pane Kalere, co teď bude s tou naší armádou? Co bychom měli udělat, pokud by se teda nějak opravdu něco změnilo ve volbách? Já se toho moc neobávám, ale přece jenom. Aby ta naše armáda byla schopná plnit to, kvůli čemu vlastně Česká armáda má být. Bránit eventuálně naše území. Co by se muselo stát? My máme takový malý expediční sbor, který jenom posluhuje páničkům za mořem. Celou tu dobu. To je bohužel, my jsme v podstatě armáda koloniálních žoldáků, když to tak řekneme. On to není expediční sbor, protože do těch misí se posílají vlastně vojáci všech možných specializací v podstatě proto, aby si tam vydělali peníze. Když to řeknu úplně na rovinu. Ano. Jako když s těma lidma mluvíte, já jich znám řadu, tak tam nikdo nešel z žádných nějakých ideologických důvodů a tak dále. Všichni říkají na rovinu, šel jsem tam pro peníze, někteří přidávají, že teda nějaké dobrodružství a tak dále. Ale 90% jsou ty peníze. Takže oni tam jdou za to, že dostávají mimo tedy svoji výplatu, já nevím, kolik je teď ty náhrady dělají, ale počítám, že jim to hodí nějakých 100 000 měsíčně. No, takže samozřejmě oni si tam vydělají na luxusní auta, někteří na menší domy nebo byty. Za ty roky, protože hodně lidí tam bylo opakovaně v různých misích. No a to jsou samozřejmě taky ty náklady, které se nám promítají. Jo, a to je velký problém. A to ještě se nám tady nevynořil problém válečných veteránů, kteří se hodí tak už na nejvíc do blázince. To řeší v Americe a je to obrovský problém. Tam jsou početné veteránské skupiny a ty bojují docela tvrdě proti americké vládě a soudí se s ní a napadají politiky. U nás se o tom samozřejmě mlčí. To jsou lidé, kteří pak se zblázní a vraždí z různých důvodů, ať je to důvod ten, že prostě jejich manželka si našla někoho jiného, když on hrdině bojoval v cizině, nebo prostě, že jsou naštvaní, že nebyli doceněni, nedostali dost peněz, nebo se vrhli v té cizině na drogy, přestože je to zakázané, no, ale to je samozřejmě teorie, mohli dát cizině jaksi průchod nízkým vražedným půdům, doma ho nemají,
tak, nebo schudli, protože se neumí už živit jinak, než vlastně tím válčením. Takže to je obrovský problém, který se u nás může, byť ne samozřejmě v takovém rozsahu, jako ve Spojených státech objevit. Tady si musíme říct, že ještě v těch 90. letech a řekněme částečně v novém tisíciletí přicházeli do armády lidé, kteří prošli školstvím, případně armádou předlistopadového režimu a to jsou lidé na podstatně vyšší kvalitativní úrovni, než je americká armáda, která je pozbíraná v podstatě z plebsu a pakáže. Já jsem se podivoval tomu, když člověk, který tam sloužil dlouhodobě, tak mi popisoval, že vlastně americká armáda je do značné míry doplňována buď tedy sociálními případy, vyloženě, a nebo je doplňována dokonce lidmi, kteří dostanou na vybranou, jestli půjdou na rok, na dva do kriminálu, nebo jestli na stejnou dobu půjdou sloužit do armády. Samozřejmě tyto lidé nemají žádnou motivaci řádně bojovat. A podle toho ta armáda vypadá jako ty časy, kdy generál Schwarzkopf budoval profesionální americkou armádu s tím, že bude kvalitní, ty jsou v horoucích peklech a no, americká armáda je možná mizernější, než byla ta armáda, která šla do války ve Vietnamu. No je to hrozný. Já jsem se taky dočetl, a to by mě zajímalo, vy jste odborník, úroveň těch našich zbraní, z těch dlouhých střelných zbraní, jak se to říká, těch útočných pušek. Ale myslíte? Teďka, co jsme byli v Afghánistánu, jaké jsme tam používali? Teď už se tam používají takhle. Tam se používaly dříve v podstatě dvě hlavní zbraně, což byl takzvaný samopalzor 58. Ano. Ona je to v podstatě útočná puška podle kvalifikace NATO. Kvalifikace NATO byla mimochodem převzata od Wehrmachtu a SS, protože to je název, je vlastně odpovídá názvu Sturmgewehr, takže to byl ideologický název. Na toho úspěšně převzalo. Já nevím třeba, jak vypadá obraná puška, když máme útočné pušky. Já taky ne. No, vidíte to. No, takže nacistická terminologie uspěla v NATO, no tak konec konců NATO se stalo oporou nacismu, že jo? Ano. Když se podíváme na vývoj v Německu po roce 45, tak není co dodat. A takže buď ty samopaly vzor 58, to je koncepčně podobné Kalašnikovu, má to teda zcela jiný typ závěru a je to zbraň na vyšší, řekněme, úrovni technologického zpracování než Kalašnikov, má to zase nějaké dílčí nevýhody, ale to je dobrá zbraň a zatím, co následně se používaly útočné pušky Bren ve dvou verzích, tyto pušky, vlastně ta první série nebyla tak úplně ideální, tam byly problémy s čištěním spušťadla, praskaly tam umělohmotné nožky a tak dále, to se opravilo, ten Bren je v podstatě velmi dobrá zbraň v současnosti. No a potom se tam používaly sovětské ostřelovacké pušky Dragunov SVD, to je taky dobrá zbraň, není to vyloženě teda špičková ostřelovacká zbraň, ale je to velmi dobrá zbraň do nějakého pěšího druhu, protože má, řekněme, větší a přesnější dostřel než zbraně, ať už je to teda 7,62 pro náboje 43, což byl ten samopal vzor 58, anebo ať je to tedy 5,56 na to, které se střílí z toho Brenu. Ten Bren se teda dá vyrábět i ve verzi pro 7,62 různou munici. Zatímco Dragunov, tak ten má vlastně puškové náboje Mosin, které jsou výrazně výkonnější než na munice do těch uvedených dvou typů útočných pušek a dokonce jsou trošku výkonnější než vlastně americká munice 7,62 pušková. Já jsem se taky dočetl právě v tomto článku, já jsem si hned říkal, že se vás na to musím zeptat, že jedna z nejhorších zbraní, které kdy používala americká armáda, byly M16. No, to byly původně M16 ve Vietnamu, to je pravda. Vietnamu, ano. To byla vlastně transformovaná, my jsme to tady určitě už někdy probírali, to je vlastně transformovaná puška AR-15 ráže 7,62. No a byla vlastně provedena transformace na ráži 5,56 na vlastně původně lovecký náboj. Ale jako je třeba říct, že se jim takhle, ta puška měla problém s tím, že brzy se rychle selhávala i při menším znečištění.
čištění musela se neustále udržovat a Američani teda sbírali i ukořistěné kalašnikovy a měli je radši než ty M16. Dokonce měli radši i svoje staré pušky vlastně M14, což byl modernizovaný Garantem 1 a poměrně rádi měli teda zkrácené karabiny M1.30. Jo, které používají takový něco, dalo by se to označit jako natažený pistolový náboj, ty byly obzvláště oblíbené. No a jinak v podstatě tam naši používali různé druhy kulometů a tak dále, kulomety vzor 59 se moc neosvědčily, používali se tam sovětské kulomety DŠKM ražně 12.7, používali se tam americké kulomety M2HCQB, což je modernizovaná verze vlastně M2HB z druhé světové války, taky ráže 12.7, používali se tam dokonce M60 americké, pár kusů, používali se tam britské typy L7, používali se tam kulomety pěchotní minimy v ráži tedy 5.56 v tomto případě. No, takže to je asi tak ta hlavní výzbroj, ostřelovačské pušky Barrett, příkladu v ráži 12.7, ale těch ostřeleckých pušek se tam nepoužívalo moc. No, takže to je, co se týče těch vyloženě ručních zbraní. Já jsem se taky dočetl v tom článku, že nejhorší na tom je, že jsme tam ztratili 14 vojáků a v počtu těch nasazených vojáků, co jsme tam měli, percentuálně, že jsme měli jedny z nejvyšších ztrát. No, v podstatě ano, ale oni tam měli vysoké ztráty jiné země. Největší ztráty měla v počtu k nasazeným vojákům Gruzie, naprosto bezkonkurenčně, nevím, co tam vyváděli. Pak měli docela slušné ztráty třeba Poláci nebo Angličani. Vrátíme se k tomu, té otázce původní, co dělat s naší armádou, aby jsme jí vrátili zase ten pravý význam. Protože já jsem četl, že naše armáda... No, to bychom museli udělat dvě věci. No. Odejít z Evropské unie, odejít z NATO, protože tyto dvě organizace v podstatě dělají z naší armády žoldáckou koloniální armádu. Když se podíváme, kde vlastně naši vojáci byli nasazeni víc než po několika v nějakých pozorovatelských misích, no tak co to bylo? Bývalá Jugoslávie, výsledek, katastrofa. Rozbitá Jugoslávie, kvetoucí obchod s drogami, islamizace celého prostoru, rozhodně snížená bezpečnost a stabilita. Takže výsledek naprosto negativní. Irák, úplně to samé. A Afghánistán, katastrofa. No a Mali, tam se plní moje předpověď. To je válka na věčné časy, to bude evropský Vietnam zasloužený. Takže když to řeknu úplně natvrdo, ať se na mě nikdo nezlobí, ale naši vojáci působili v řadě míst světa a výsledek jejich činnosti pro náš stát je negativní. Nehledě na to, že nás veškeré ty legrácky mohly stát 60-70 miliard dohromady. Takže to je skutečně špatně. A naši vojáci za to nemůžou. Ty sloužili vesměs dobře, až na nějaké výjimky třeba dodat. Já jsem je tam viděl osobně v praxi v Iráku. Jako já proti vojákům nemůžu z praktického odborného hlediska nic říct, ale rozhodně můžu teda říct hodně proti politikům, kteří je tam poslali. Jo, tam ještě jakž takž mohla mít smysl ta polní nemocnice, která tam měla jakýsi trénink. Ale nějaké ty výcvikové sbory, takzvaně výcvikové, přitom ti naši vojáci od speciálních sil se tam zúčastnili bojových operací prokazatelně, no tak tam nic pozitivního není. No, taková úsměvná. My jsme tam vysílali neopakovaně vysoké důstojníky vojenské policie, aby tam cvičili ty afgánské vojenské policajty. Vybavili jsme je například i našimi ponožkami, jo, nejenom uniformami, ale vším možným. A já jsem se potom dočetl, že tady u nás byly velký problémy právě s ponožkama pro armádu, ale hlavně jsme s nimi vybavili afgánské policajty, kteří skoro všichni přeběhli okamžitě k Talibánu. No a to jsme přesně u kořené problému. Tam se přišlo na základě ideologických rozhodnutí.
Helejte, já připomenu svoji zvláštní misi v Iráku. Já jsem měl původně být vlastně ve štábu generála Garmera. Ten byl odstraněn, než teda se rozjel okupační režim. A místo něj tam přišel civilista, kariérní diplomat Paul Bremer. A ten, na co šáhl, to dokázal podělat. Protože zatímco generál Garmer byl praktik, který by patrně s celým problémem pohnul vpřed a dneska by byl Irák klidná země a něco takové jako Islámský stát by tam vůbec nevzniklo. No tak Paul Bremer k tomu přistupoval ideologicky jak leninský soudruh. A přesně podle toho byly vidět výsledky. To byla jenom komedie, šaškárna, do které se cpaly peníze. Tam umírali zbytečně lidé na obou stranách a výsledek veškerý žádný. A to je základní problém americké politiky a vůbec politiky NATO a EU, že úspěšně se paktuje s nejhoršími hajzly v těch cizích zemích. To je první věc. Připomněl bych takového Čelebího v Iráku nebo Karzájího v Afghánistánu. Z narkomafiány, zločinci a podobně. A za druhé, tam posílá do vedoucích postů kolikrát naprosto neschopné pitomce, jako byl právě oný Brem. Pojďme teď od války k současnosti. Pane Kolere, já jsem se dočetl, byl to premiérův, teda projev veřejný televizní premiéra izraelského státu, který úplně jasně prohlásil, že mají přes jednu z nejvyšších proočkovaností proti covidu, takže mají ohromné problémy s tím, že mají další vlnu s velmi těžkým průběhem a on doslova řekl, velký problém mají lidé s dvěma dávkami Pfizeru. Ty na tom jsou nejhůř. A dokonce jsem viděl ofocený průkaz nějakého toho izraelského pojištěnce a oni těch dávek tam už teď plánují 8. Co tomu říkáte? No jako ty výsledky a jaksi plánované sliby a výsledky neodpovídají objektivní realitě. To znamená, že se opět prokazuje, že Pfizer je absolutně nejhorší materiál z těch, z těch vakcín. Můžeme-li vůbec mluvit o vakcínách, že v případě genetických svinstev. A jako nejlepší se stále jeví ruský Sputnik. Patrně právě proto u nás všichni politici proti němu zuřivě byli. Ano. Takže evidentně vidět, že našim politikům nejde o zdraví občanů, ale o to, aby se tady protlačilo to nejdražší a nejhorší, což znamená Pfizer. Tak a já vůbec nechápu tedy, jak to chtějí v tom Izraeli dotáhnout dál, protože oni to tam totiž poměrně odborně měří a kontrolují a výsledky jsou zveřejňovány a ty výsledky jsou katastrofa. No, katastrofa. Nakonec už se leze ven najevo několik faktů. Za prvé, že to je umělý virus. Za druhé, že je to Bůh ví, jak rozprašováno, nebo jak mám říct mezi lidi. Šířeno. Ale hlavně, že to očkování je dobré pouze na jedinou věc, že údajně tedy zlehčuje průběh v případě onemocnění. Jinak to očkování nebrání proti infekci a stejně tak nebrání tomu, aby očkovaný nakazil jiné lidi. Takže skutečně to očkování by mělo být jenom proto, aby zlehčilo průběh onemocnění. Ovšem, v lepším výsledku vám totéž udělá lék Ivermectin. Ano, přesně tak. Takže k čemu to očkování je dobré? A jsme přesně u toho, čemu já říkám očkovací teror, ano, který tady zavedl Babiš a jeho pacholek pro špinavou práci, především Vojtěch. Ono i teda Primula a Spol nejsou moc lepší, ale ten Vojtěch je skutečně pacholek pro špinavou práci, to se jinak nedá nazvat. Je úžasné, jak se na Seznamu, televizi nemám, že jo? Jak se ho na seznamu snaží propagovat, jaký je to prýma kluk, který ukazovali záběry z jeho svatby. Já si myslím, že takového hnusného chlapa, to aby se normální ženská pozvracela, když se ho má dotknout. Jo? Protože ten skutečně má tu špinavou práci, aby do lidí spal ten Pfizer. Jinak, pane Kolere, já mám informace z Ministerstva zdravotnictví, a ono to s panem Vojtěchem je všelijaký.
No, já on to nemůžu... zase odstoupil prý. Já, cože? On už zase odstoupil. On vždycky nastoupí, když je třeba udělat nějakou špinavou práci. No. Ale tam je problematika s jeho orientací. Ale tak to bude stejný asi jako s tím Hamáčkem. Že? No, přesně tak. Ale... Oni tíhlensti, jaksi progresivisté sorošovského typu, mají s tímhle problém většinou, že jo, tam jako to... nic nového pod sluncem. Můžeme to... začít u rodiny Havlovy, že? Ano, ano. Já to říkám, mám to od lidí, kteří pracovali ve velmi těsné blízkosti na ministerstvu zdravotnictví. Chcete říct, že teda tam platí ten známý Čunkův vtip o tom, že se báli sehnout pro tušku, jo, že byli blízko Vojtěcha. Ano. No, jako říkám, nijak mě to neudivuje. No, jako, připadá mi to spíš standardní. On je totiž obojetník. No, ale to je potom, ale takhle, pokud je opravdu teda bisexuál, tak to je poměrně těžká psychická porucha. To není sranda. No právě. Jako pokud by to byl normální homosexuál, který se přetvařuje a dělá to jednou tak nebo tak, anebo zase normální chlap, který prodává zadek, to je, řekněme, morální deformace. To jsme u Merklový třeba, že? Mm-hmm. Ale jestliže je to opravdu bisexuál, tak to je skutečně jako docela vážná psychická porucha. A to jsou právě toho, co ty lidi tam sami viděli na vlastní oči, že? Takže se nemůžeme divit, že je strašně snadno vydíratelný. Tak to jsme u těch poslanců Bundestagu, že jo, jak ano. Létali do Afganistánu, kam teď budou lítat, asi do Mali, prznit malý černochy. Mm-hmm, asi ano. Jako Halík. Ale teďka, no, o Halíkovi se to říká taky. Ale teďka... No tak o Halíkovi je to známo, to není žádná novinka, že jo. Halík s Havlem jako se projevovali taky všesměrově. Mm-hmm. Bez ohledu na pohlaví i věk. No. A vizuální výzor, jak říkají bratia Slováci. Ale víte, co mě nejvíc štve? Já mám známého lékaře pediatra, dělal šéfa pediatrické společnosti jeho českého kraje řadu let a potom do 68 nebo 9 let měl praxi pediatrickou a ten říká, že očkování tím Pfizerem dětí mladších 16 let je v podstatě zločin proti lidskosti. Souhlasím naprosto. Naprosto souhlasím. To říká lékař, pediatr, opravdu výborný a uznávaný, když je vet pediatr. Ale hlavně ty malé, menší děti mají téměř bezproblémový průběh. Tak a... Já mám známého, to nebudu jmenovat, ale prostě ženská přišla do školky, nějaká učitelka tam, nakazila celou školku. Ty děti to donesly domů. Hmm. Ty rodiče se všichni nakazili, nikdo teda nezemřel, říkali, že většinou měli takový průběh, že jim bylo dva dny opravdu blbě a potom zase už dobrý. Ty děti naprosto bez problémů řádili s covidem. Jo. S nimi to vůbec nehlo. Takže očkovat děti je podle mého názoru skutečně zločin a na to jsou třeba takový pacholci jako Vojtěch. Ano, ano, právě protože on musí dělat, co se mu nařídí. Ale jinak ještě, co říkáte tomu, že tady se zavádí segregace, jako byla například v Jihoafrické republice anebo do 60. let ve Spojených státech for white only, Děti. Pfizer only, jo. Te, ano, ano. Protože oni, děti, které rodiče nechtějí nechat vakcinovat, tak je diskriminují tím, že nesmějí společně jíst. Zdravé děti. To můžou být rádi. Budou mít větší soukromí. No ale... Musíte to brát pozitivně. Helejte, já než jít do předspané školní jídelny, tak radši půjdu do prázdné. No tak to je pravda, ale to řeknu na rovinu, u těch dětí to je vyčleňování. Tak zrovna takováhle segregace by mi vůbec nevadila. Já bych řekl, že uvidíme, kdo se bude smát naposled. A určitě to nebudou ti, kteří se nechali naočkovat. Dneska jsem měl si vyzvednout knížku do antikvariátu. A
po Praze nastoupila taková postarší paní, vypadala trošku jako z Chánova, s nějakým teda mladším, asi se svým synem, a teď tam dávala hlasitě na rozhovoru s tímto svým potomkem najevo své moudré nápady, přičem se stále odkazovala na televizi. Takže to byl skutečně poslech pro bohy a pochopil jsem, že v naší zemi je, zdá se býti tedy, velké množství naprosto tupých hovat, s prominutím, protože jinak ji nemůžu nazvat po tom, co jsem slyšel, které se nechají přesvědčit úplně ke všemu, a náramně jsem se pobavil, když se vztekala, že musí nosit respirátor a že ona se nechala naočkovat proto, aby nemusela nosit respirátor. A musím říct, že v té chvíli jsem měl chutí říct, dobře ti tak, bábo, nemáš poslouchat televizi Dvořákovu. Ano, ale ono to je největší svinstvo je, že oni ti lidé, kteří se nechají naočkovat těma dvěma dávkami toho Pfizeru, takže se nemusí nechat testovat, ale podle Izraele a podle jeho premiéra, ti lidé to nejenom, že dostanou, ale oni jsou i dále nakažliví a roznášejí to. Ano, ano, a to jsme u toho, co jsem říkal, no, že to očkování má jediný smysl z hlediska lehčího průběhu onemocnění. Přičemž, pokud se použije ivermektin, tak je to lepší než celý Pfizer v případě onemocnění. Jo. Takže kdyby naši politici chtěli opravdu zdravé občany, tak zaprvé by očkovali Sputnikem, který je stále bezproblémový. Ano je. To je první věc. Druhá věc. Uznávali by na očkování Sputnikem bez ohledu na nějaké špinavé byrokraty z Evropské unie. A za třetí by se vykašlali na očkování a prováděli by premedikaci a medikaci. To znamená izoprinosin, acilpirin a následně ivermektin. Byli jsme bez problémů. Co říkáte na to, že když naprosto rozvolnili velké Angličané ve Velké Británii teda, a nic se nestalo. Tak oni říkali ti flagrové takový, jako u nás flagr. A co pak ten flagr? To bych řekl, že to je přesně ten případ, kdy někdo je psychopat a oni ho záměrně nechají vystupovat z televizi. Že jo? Jo. Ano, to je přesně, jako na něj se stačí podívat. Jo. Jo, to už není komedián, ten člověk je skutečně patrně psychopat a nikdo ho nezastaví. To mimochodem ukazuje úroveň teda našich médií, ať už České televize, ať už Seznamu, že tam skutečně žvaní každý, kdo má s prominutím mezi půlkama anální otvor. A žvaní si, co chce, hlavně když žvaní teda tak, jak to chce Soros a Gates, aby prodali hodně vakcín a mohli škodit zdraví evropského obyvatelstva. Tak já bych řekl světového, protože to je celosvětové. Já to řeknu takhle, jestliže si je Američani nepověsí, tak je to jejich smůla, naši politici to nejsou. Problém je s našimi politiky, no ale nemůžeme se divit, jestliže Babiš si nedovolí ani škytnout proti Evropské unii, protože 80% jeho podniku je v Německu, že musel přijmout do vlády ubožáky z ČSSD, vedené králem ubožáků Hamáčkem, protože mu to nařídili z Berlína, protože ČSSD je spolu s KDU ČSL a top největší oporou německé politiky. Že? No tak jak se můžeme někam pohnout s takovými to lidmi? A když se podíváme na tu opozici, že by Fiala zastavil očkování nebo že by zavedl Sputnik, no to se vůbec neobávám. No to určitě ne. No, ale takže co nám chtějí ti spolu nabídnout, že budou dělat to též, co Babiš, a jenom nás zbaví Babiše a polezou do zadku cizákům víc než Babiš? Ano, Fiala. Protože ve srovnání s ním oni jsou ubohá žebrota. Fiala už to prohlásil veřejně. Ta jejich kampaň, ta je tak blbá a pitomá, že to neříkám poprvé, že mi připadá, že je platí Babiš. Jsou ty. Ale oni to říkali, Fiala to říkal veřejně, že pokud by nebyl premiérem Babiš, protože to už uznávají, že to asi vyhrajou, ano, tak pokud by nebyl premiérem Babiš, ale někdo jiný, tak jo, ucházející, jak on řekl, takže by neměla ODS problémy stoupit do vlády spolu s ANO. Ale tak to o tom se mluví dávno, že oni se nějak dohodnou, to je normální lichvářská kšeftařina, že ODS nejde o nic jiného, než pro peníze, pro to jejich vedení.
tam už nějaké názory a představy a duševní práce z doby Klauze, ta je pryč, že jo, to se tam naprosto rozplynulo. No a Babiš tím, že jim přitáhl kohouty k penězovodům, no tak je nakonec donutí, že z nich budou úžasní pudlové. Já jenom jsem zvědav, jak budou tu spolupráci s Babišem zdůvodňovat. Na to jsem opravdu teda zvědav. Oni si něco vymyslí, určitě. Hlavně jak to zdůvodní teda svým voličům. Ono, podle těch posledních průzkumů, tak se tam nedostane ani ČSSD, ani Šlachta. Ale tak řekněme to asi tak. Ty průzkumy berme tak nějak s nadsázkou. Já bych to teda Socanům přál za to, co předvedli za posledních 20 let, přehlídka ambiostudy. Ale ono, třeba tam získají dva lidi jako do parlamentu, že tam bude Hamáček s Petříčkem. A to nejdou dva lidi. Tam, vemte si, že KDU ČSL, tam to mělo 5%, 0,2 nebo 3, těsně nad 5%, a má tam 6 poslanců, takže minimum je... No to jsou ty povolební přepočty. Přesně tak, přesně tak. No ale jako, když se vemete, kolik je poslanců celkově, tak jako mít tam 6 poslanců. Je to na nic, to, to bude pro ČSSD, to bude docela trapas, teda to bude opravdu konečná. No ale čemu se divíme? Přední figury, Hamáček, Petříček, totální lokajové, za nimi stará garda korupčníků typu Urbana, že a totální slouha Němců Špidla, no, tak jako, co je na té ČSSD dneska, není pozitivního, ale vůbec nic. Ne, vůbec nic. Já bych byl rád, abych se vám přiznal, aby se tam nedostali. No já ale taky, protože já jsem... čtyři asi roky, co jsem tam byl členem, tak ty mě přesvědčili, že ta strana je naprosto prohnilá a řídí troubové. Já jsem si říkal, proboj, jak je možný, že takovej trouba jako Hamáček tam dělá šéfarit. Já jsem znal řadu sociálních demokratů mladších, který byli o třídu i o dvě inteligentnější než on a schopnější. No ale to je přesně tím, že neschopný, opilý, vydíratelný, za Bůh ví co všechno a hlavně leze pořádně hluboko do toho německého zadku. A proto je předsedou. Vždycky to tak bylo a vždycky to tak bude, pane Kalere. Ale pojďme ke Šlachtovi. Já jsem, oni ho ze začátku hodně prosazovali, já tomu říkám policajská strana. A já bych řekl, že to není policajská strana, ale Babišova strana, že jo, co no, pak. Ve vedení, to, že se tam slezli zaplacení policajti, to je věc druhá, jako to je přehlídka ubohosti, ta partaj. Přesně tak. Žvásty pana Šlachty po 30 letech služby u policie, jak teď všechny pozavírá, měl na to 30 let, tak proč je nepozavíral? Kde jsou ty šiky zkorumpovaných lichvářů, které měl pozavírat? Kde jsou ti úchylové, které měl pozavírat? Není nikde nic vidět. Akorát jednu věc udělal, a to, že schodil Nečasovu vládu podle rozkazu z Langley. No, to je sice hezký, ale podle mě tam nebyl rozkaz z Langley, protože to, co se vykládá, jako tady se stále vytváří jakási pověst o tom, jaký byl Nečas pro ruský, to je naprostá hovadina, no, to prostě není pravda. On řekl jednu jedinou věc, tehdy v té Moskvě, že ten tender nebo ten projekt toho Rosatomu je mnohem výhodnější pro Českou republiku. No, to řekl pravdu, že no, jo, pravdu protože řek. Skutečně technologicky je to lepší a cenově je to taky lepší, že jo. A proto musel padnout. No, tak ale jinak, že by byl jako Nečas nějaký zapálený, To ne. Ale takže on tady udělal jednu věc, tady za 30 let Šlachta, že našel, že zlikvidoval někoho, kdo řekl pravdu. No. A že ta je jeho žena... To je Šlachtovo hrdinství. No. Od té doby se radostně ovívá ušima. Takže já si myslím, že český národ není blbej. No, já si tím nejsem jistý. Když jsem dneska slyšel tu ženskou v té tramvaji, tak to bylo skutečně teda jak z pomocné školy. No tak keci. Samozřejmě máme. Je tady velké procento lidí, kteří jsou blbí. Teď už to říkal před 15 lety nebo před 12 lety to říkal Cyril Hešl, že je 80% národa dementní. No vidíte, on to říkal před 15 lety a nás to učili v roce 1989. Profesorka z Bostonu ze Spojených států nás tohle učila. Vidíte. Takže, ale přece jenom já se opájím nadějí, při volbě dvojnásobné přímé volbě prezidenta,
ty Sorošovci a ty spin doktoři a všechny ti hitmakeri, nebo já nevím, jak se tomu říká, ty marketéři, tak utřeli nos, protože poprvně to měl vyhrát ten mumlavý spící Schwarzenberg a po druhý to měl vyhrát ten neskutečně pitomý Drahoš, protože ten a vždycky ty a národ a vydíratelný, vždycky ten národ ukázal, že má přece jenom trochu selského rozumu. To je sice hezký, co povídáte, jenomže tady je jeden základní problém. Kdo bude ten Zeman teď? To je problém veliký. To je problém. Ta, jako lidí s rozhledem, myšlením a verbálním projevem Zemana vůbec moc není. To je první věc. On nemá konkurenci mezi žijícími politiky u nás. Ne. Jediný, kdo byl konkurent, tak to byl možná Ransdorf. Ano, Ransdorf, ale ten... On sice byl trošku zvláštní, ale jako byla to neuvěřitelná bedna. Byla. Ten mohl soupeřit se Zemanem. Jo, takže skutečně z tohoto hlediska konkurenci nemáme a já se bojím jako té přehlídky slouhů a blbů, kteří se tam budou spát. No, tak už jsou tam lidi, prosím vás, který si národ hejčkal, jako už o tom vážně uvažuje ten hokejový brankář Dominik Hašek, já jsem ho užíval jako brankáře. Další komedia. No. To je úžasný, já jsem zvědav, kdo tam nakonec bude, jestli tam bude nějaký drezér, opic, nebo... Já nevím. Pravdu, to je jako... To je naprostý trapas. Komediant ze sportu nebo komediant z divadla, Ježíši Kriste. To na tom bude hůř než ti Slováci, to je aspoň advokátka, ta Čaputová. Ale já vám řeknu, já jsem se dočetl, začínali ty bookmakeri už uzavírat sázky, lidi můžou sázet, kdo bude příštím prezidentem. A nejmenší poměr, to znamená, že neby vydělali nejmín peněz, nejlepší kurz má Babiš. Jenomže Babiš nemůže dělat prezidenta, ten nemá žádnou pravomoc. V té chvíli ho utopí na žíci vody. No, ale je beztrestný. Ale dá se odvolat. No, uvidíme. Jako, jestliže Babiš bude dělat prezidenta, tak je to jeho konec. Protože pak se po něm svezou, kdy se jim bude hodit. Jo? Protože i českého prezidenta lze odvolat v souladu s platnými zákony a pak už jim půjde jenom o to, aby na něj zase vytáhli nějakou šaškárnu typu Čapího hnízda za pár milionů, zatímco tady mizely biliony. Pane Kolere, já jsem se na to taky díval. A odvolat lze českého prezidenta pouze za jeden trestný čin a to je vlastizrada. Nevěřte tomu. Jinak nevěřte ne. tomu, pokud spáchá kriminální delikt a oni to prohlasují, tak půjde. Tam je jiná otázka, tam je otázka to, co se snažili udělat s Klausem, když se odmítal podepsat celkem oprávněně Lisabonskou smlouvu, tak už tehdy ODSka spunktovala kolektiv, nebo jak oni tomu říkají, kolokvium lékařské, psychiatrů zaplacených, kteří byli ochotní prohlásit Klause za nepříčetného a dokonce byli ochotní ho násilně zavřít někam do bohnic, kde by z něj toho nepříčetného opravdu medikamentozně udělali. No, já si tím nejsem úplně jistý, že by se jim to povedlo, protože oni patrně podcenili Klause značně a podcenili lidi, kteří stojí za ním. Tam by si asi těžce naběhli, to je první věc. No, nicméně to Klaus tady už není žádnej smeták, který ho lze použít jako toaletní papír, ale to je přesně vidět, jací pitomci jsou v ODS. Teď je to teda vidět obzvlášť, když vidíme Fialu and Company. Takže to jako to si mohli myslet a nakonec zalezli kvíčit strachy se staženými ocásky. Když to řekněme na rovinu. Takže já jsem opravdu zvědavý. To jsou zase takové mýty a báje. Víte, ne, oni možná chtěli. Tohle byl fakt. Oni chtěli, ale pak zjistili, že by na to dojeli. On to mezi tím rychle nechali. On to Klaus podepsal. Mimochodem, ale to, že vůbec se pokusili něco takového rozjet, ukazuje, co je to za pitomce, že nedokážou posoudit ani palebnou sílu na obou stranách bojišť. Oni to opravdu chtěli udělat a ono nakonec Klaus to podepsal jako poslední prezident Evropské unie
států Evropské unie to podepsal, to Česká všem republika. Ne kvůli troubům z ODS. No, tak tam byly tlaky i ze zahraničí samozřejmě. No, ano, to byly ty rozhodující. To je celkem jasné, protože my jsme, jak správně říkáte už dlouho, my jsme tady kolonie a kolonie musí poslouchat. Tak, tak. A co se týče toho příštího prezidenta, tak já se opravdu velmi, ale velmi obávám, že se tam, já totiž taky stejně jako vy nevidím jednu jedinou výraznou osobnost vlastenecky zaměřenou. Ještě se jedna chystá. Kéž by. Jedna figura se chystá, která by nemusela být špatná, mohla by být lepší než všechny ty šašci a stůry, které se tam cpou. Uvidíme, jestli teda to bude realita. Já teďko neřeknu, o koho jde. Jo, uvidíme. Já tady mám taky jednoho takového, je světově uznávaný ten člověk. Má vyznamenání nejenom ze Spojených států, ale i z Ruské federace nebo ze tehdejšího Sovětského svazu. Otázka bude, jestli by na to kejvnul. A já se domnívám, že ne. Protože to je chytrý chlap a nebude riskovat. A jinak těch prezidentů, těch kandidátů by tam bylo několik. Jenom, no tak, že takhle. Řekl bych, že hlavní figura, kterou se tam budou snažit protlačit, je Fischer. Já bych řekl, že Pavel. Ne, Fischer. Fischer. Určitě Fischer, to je daleko větší slouha. Pavel je navíc hloupej. No je hloupej. To je máte na mysli Pavla, zásadní problém Pavla je v tom, že je hloupej a že to je hloupost je vidět. Jo, možná, že ta bába z tramvaje to nepozná, ale průměrně inteligentní člověk to pozná, že Pavel je skutečně omezenec. Zatímco Fischer není hloupej. Teďka máte na mysli Fischera, který už kandidoval, nebo Fischera senátora? Ano, Fischera, který už kandidoval. To znamená, teďka on dělá něco v bankovnictví, ten Fischer, jo? Ne, já myslím toho senátora. Tak senátora myslíte? Fischer z bankovnictví přece nikdy nekandidoval na prezidenta, ale kandidoval, ten byl ministrem. Ale kandidoval Fischer taky na prezidenta. Ne. Minulém, v minulém volebním období. No a to se teda hodně rychle ztratil. No, on se nedostal mezi ty první dva, tam se dostal on se Drahoš. Ne, on se nedostal ani do toho širšího výběru, protože už v těch minulých volbách kandidoval ten, co je dneska senátorem. A ten měl taky daleko silnější pozici. Ten taky, ten člověk, ten je opravdu strašlivej. To tam ten Fischer, co dělal premiéra, toho dosazenýho, jo, tak ten přece jenom ta figurka, ten na to neměl. Tak ten, ale aspoň nebyl tak zaťatej jako tenhle ten senátor Fischer, to je strašný člověk. Ale to je úplně stejná parta, akorát, že jeden hrál hodnýho policajta, a ten druhý, ano, policajta, ano. Nenechte se oblbnout. Jo, ale každopádně podle mě hlavní figura je ten, co dělá dneska senátor, aby jsme to teda přesněli. Senátor Fischer, tak. Ano, přesně. Taky neúspěšný kandidát byl teďka. Ano. No. Takže to je největší nebezpečí, protože to je totální slouha. Ano, to je totální slouha, který se velmi kamarádí s bývalým velvyslancem ve Spojených státech jménem Kolář. A je to otec toho Koláře, starosti v Davicích. Soudruh z Akademie věd, ano. Uvědomělý soudruh z Akademie věd, který se neopomněl po roce 89 vrátit, aby splnil svoji stranickou povinnost. A pak se vymlouval, že se vrátil kvůli tomu, že měl nemocného psa. To je taky muž snů. Takže ono opravdu tady máme jednu lepší osobnost než druhou. Ale teďka ještě se vrátím k jedné věci, pane Kolere. To mě zajímal váš názor. Tady slyšíme teďka, máme měsíc do voleb, dneska máme 7., to znamená za měsíc, 8.–9. Kampaň jakoby přitvrzuje a tady máme spoustu stran, které tvrdí, že jsou vlastenecké a přitom jenom škodí, protože tříští hlasy. No jistě, o tom se tady bavíme, jak je rok dlouhý. A bohužel, já si nesmírně vážím paní doktorky Pekové, která jediná je v České republice kompetentní vědkyně, rozumící tomu covidu a tomu koronaviru vůbec jako celkově. A já jsem zjistil, že ona bude kandidovat
za naprosto marginální hnutí švýcarská demokracie. Souhlas, to je katastrofa, tím se teda u mě Peková docela shodila. Mě tak. Ono navíc v té partě vlastně ona je jediný známý člověk. Ano, ano. Takže to hnutí samozřejmě nemá naprosto žádnou šanci na úspěch. Ale právě já díky si myslím, ne. Že nedostanou ani těch 1,5%, které by teda mohlo to vedení živit. To já si myslím, že taky ne, protože dokud jsem se nedočetl, že paní doktorka Peková je volební lídrní v Praze, tak jsem o té straně nebo uhnutí vůbec ani nevěděl. Ani já, to jako ne, to jsou přesně to, čemu já říkám pidi straničky, které vylezou před volbama. Já teda doufám, že v případě Pekový to není sorošovská pidi stranička vytvořená záměrně nebo placená z Bruselu, aby teda likvidovala vlastenecké hlasy. A jestli jedno, tak se tam Peková teda dostala jako slepej k houslím a dělá chybu. Já si myslím taky, že to byla chyba a ani nevím jako ten důvod, proč to udělala. Jo, nehledě na to, že vylézt jako s nějakou politickou partají 2 měsíce před volbama je nesmysl, na tom se musí pracovat minimálně rok. Ale ještě díl. Je to tak, máte naprosto pravdu, minimálně rok a já bych řekl, že ještě díl, aby to vešlo do povědomí lidí. Přesně tak. Ale jako je to škoda, prostě já paní doktorku Pekovou teda taky beru. Já jako taky. Jako odbornici na rozdíl od různých pacholků na špinavou práci. Ale říkám, tenhle politický tah, to mě pomalu připadá, no, že jo, jak se jmenovala ta paní 1,50 m, co šéfovala tomu ústavu jadernému. Drábová. No. Drábová, no. To taky nebyla špatná ženská a úplně zblbla a stala se z ní normálně propagandistická pracovnice sorošovců. To jako ta mě fakt zamrzela, protože jako Drábovku jsem jako z odborného hlediska uznávala, jako byla jako před dávnými lety, teda už je docela fajn, jako z tohoto hlediska. No a to, co je z ní dneska, no to je hnus, jo. Ano, je to tak, že když odborník na něco, což je opravdu, ona je odbornice na tu jadernou energetiku, tak když se začne pouštět do něčeho, čemu nerozumí. Je to, tak víte, ono je to většinou daný tím, že někdo zaplatí nebo jí kecá. Ona je taky taková zvláštní Drábovka, co si budeme namlouvat. Ano, že? Ano. Ale to, co předvedla, to je fakt trapas. Jo, a nevím, no, takže jako někdy to patrně není zcela ono. Na druhé straně, že jo, jsou lidi, kteří odborníci jsou, což je třeba Zeman, že jo, to je odborník, Klaus, taky odborník, sice každý na něco jiného, ale to nevadí. A jaká Maransdorf, to byla vůbec špička, že jo. Ale jako v některých případech, že jo, Drahoš se taky prezentoval jako odborník a nakonec skončil jako šašek. Ano, jako šašek. I když by neměl být jaksi šaškem, když dělal šéfa Akademie věd, a když jsem slyšel o poměrech v Akademii věd a to, co tam Drahoš předváděl, nebudem se bavit o tom, že STB by ho těžko proháněla za to, že měl pedofilní choutky a že by si to vymýšlela, to se mi teda silně nezdá. Ne, že bych chtěl dávat teda ruku do ohně za STBáky, ale musím říct, že tam něco smrdět muselo. Jo? No a ono patrně byl asi dostatečně vydíratelný, protože jaký ho za sebe udělal kašpar a to teda nemělo. Totálně. Pane Kolere, máme 20. hodinu, dáme si chvilku přestávku. A zase jsme skoro nic neprobrali. Probereme ještě něco. Ale zase jsme se tam bavili o docela zajímavých věcech. Jo, já bych doplnil ještě jednu věc, než padne ta 2.0. Ano. Co se týče dotazů, budeme rozebírat aktuální záležitosti, nebudeme se hrabat v nějakých blbostech z minulosti. Pokud něco s někým takovým přijde, tak pokračujeme, otáčím list, neodpovídám, jo? Jasně, budeme se bavit o aktuálních otázky. Klaďte, vážení přátelé, na aktuální téma. Tak to, co se bude v minulosti, nebudu číst. Pane Kolere, za 15 minut se budu těšit na slyšenou, ano? Máme po přestávce a já volám pana Kolera, slyšíme se? Slyšíme se, abych vám měl ještě odpovědět na tu první otázku o té armádě. Ano.
Tak se do toho dáme. Dívejte se, někdy v roce 2015 jsem našemu skvělému premiérovi, tehdy jsem si ještě myslel, že používá mozek a i na jiné věci, než je počítání peněz a hlavu na něco jiného, než je vnikání do análních otvorů svých amerických zednářských strejců, případně svých německých šéfek. Tak jsem mu poslal návrh na reorganizaci naší armády. Mělo to název Triangle a mělo to vést k tomu, že armáda by byla soustředěna do tří velkých základen. Jedna by byla ve Vyškově, druhá řekněme v Milovicích a třetí někde v jižních Čechách. To znamená takový trojúhelník pro to Triangle. A v každé té základně by mělo být zhruba tankový prapor, dva mechanizované prapory, protiletadlový oddíl, dělostřelecký oddíl posílený, raketomety, ženisti, chemici, polní nemocnice a tak dále a možná, že spojaři samozřejmě. Ve Vyškově byl kromě toho tedy náhradní a výcvikový prapor, teda jako hlavní, který by zajišťoval celou armádu z výcvikového hlediska a byla by tam soustředěna navíc teda expediční jednotka, která by měla nějakých 300 vojáků. Pouze tato expediční jednotka by byla vysílána do zahraničí s tím, že by si ji teda platil ten stát, v jehož prospěch se to tam posílá. Se vším všudy, včetně pojištění, náhrad a toho, že v případě ten voják padne, bude zajištěn na jejich náklady tedy nový voják pro naši armádu. Protože, jak jsem již uváděl, situace je taková, že vlastně ani jedna z misí naší armády slavných nepřinesla v zásadě nic pozitivního pro naši republiku, jsou to vyhozené peníze. No, tak to je k té armádě, samozřejmě jako na to nikdo ani neodpověděl, na ten můj návrh. No, nemůžeme se nakonec divit, když vidíme i takové odborníky, jaké jací tam byli za Babiše, to znamená stropnického komedianta, Šlechtovou, která rozuměla výborně armádě, ještě než tam přišla na základě toho, že se koukla do internetu. No a když vidíme Metnara, který nechá bez problémů projít takové věci, jako je nákup zastaralých vrtulníků anebo zemědělských pick-upů, tak opravdu není co do... No a kromě toho tedy, pokud by někdo sloužil v nějakých strukturách zahraničních, ať už je to NATO, ať už jsou to nějaké eurozbory, ať už je to ta cizina, tak tito důstojníci by nikdy se nesměli stát náčelníky generálního štábu, jejich zástupci, a nebo veliteli těch základen, protože tito vojáci jednoznačně jsou nabouraní z ciziny, já nechci říct, že jsou to přímo agenti cizích zájmů, ale když vidím takového Pavla, no tak mě nic jiného napadnout nemůže. Takže asi takhle vypadá můj názor na naši armádu, která by teda se měla zaměřovat na obranu našeho státu proti různým formám útoku. A rozhodně si nemyslím, že by jejím úkolem byly koloniální války někde v Asii a v Africe, anebo provokování konfliktu někde na Ukrajině nebo v Pobaltí. To je jedna věc. Druhá věc. Doneslo se mi, že jsou velmi zvláštně postavené kandidátní listiny SPD. Vzhledem k tomu, že nejsem členem SPD, nikomu tam nic nedlužím, stejně jako v jiných partajích, tak si mohu dovolit i pokritizovat. Zjistil jsem, že třeba takový Jirka Kobza anebo přítel Holík se ocitají někde na třetích, čtvrtých místech na kandidátní listině. Nevím, jak dopadl pan Fiala. Toho neznám osobně. A dostávají se tam lidé, o kterých toho vlastně moc nevíme, a kteří jsou tam dotlačováni na základě jakýchsi, řekněme, podivných kejklů směrem zvenku. Je to opravdu zvláštní, protože když si připomeneme poslední parlamentní volby SPD, tak jeden z důvodů byl mimo jiné ten, že byla špatně sestavená kandidátní listina. Podle mého názoru se to opakuje. A je tedy otázka, jestli je to záměr nebo chyba. Já se obávám velmi, že je to čísi záměr, kterým se snaží poškodit SPD a nějaký ten bod ubrat. Takže co mohu říct k tomu, kroužkujte známé lidi a nepodporujte někoho, kdo se na poslední chvíli cpe do vedoucí pozice a nemá na to. Kroužkujte.
A poslední věc, kterou bych chtěl uvést, je to propojení pirátů a zednářů. Je to taková zajímavá informace, kterou jsem se dohrabal svého času. No a něco vám přečtu. Při zasvěcení zednářů do třetího mistrovského stupně je kandidátovi řečeno, že zasvěcení z něho udělá bratra pirátů a korzárů. Takže tady vidíme, odkud vlastně ta idea a vůbec ten výraz piráti, což je jinak propaganda organizovaného zločinu, pochází. Je to evidentně sorošovsko-zednářský spolek, nakonec s muslimským vedením v Belgii. Takže tady není co dodat a to na to by neměl nikdo zapomínat a to by se mělo šířit mezi lidmi, abychom viděli, co jsou zač piráti a ten jejich ubohý přívěsek značky STAN, protože to je skutečně nejhorší a nejnebezpečnější partaj. Mimochodem v poslední době se předvádí propagandou, jak sníží naše dluhy. No a výsledkem by bylo to, že bychom se dostali do situace, že bychom museli převzít euro a zmizely by úspory našich občanů. Takže pro boha nevěřte pirátům, je to banda podvodníků, chtějí nás nacpat do eura, chtějí nám tady tahat migranty a podobně, nevěřte ani STAN. A když vidím, jaká je tendence i ze strany ODS a ze strany KSČM i ČSSD na spolupráci s Piráty, tak opravdu není co dodat. Je to smutná realita, ale nejhorší spolek před volbami je skutečně Piráti a STAN. A když vidím ty tendence přátelské, tak bohužel na druhé nejhorší pozici není Babiš, ale je to ten spolek spolu. Protože ty jsou patrně schopni se spojit i s Piráty, ano. Jen aby se nacpali k těm korytům a nacpali si svoje kapsy penězi. Takže ano, asi ano. Tak, to jsou ty nejdůležitější věci, které jsem vám chtěl ještě sdělit, než se dáme tedy do těch odpovědí na aktuální dotazy. Já bych k tomu ještě dodal, přesně s vámi souhlasím, co se týče těch kandidátek, tak ještě znova upozorňuji naše posluchače, kteří bydlí blízko Prahy, v Zesilčeského kraje, ať si vyřídí na radnicích voličské průkazy, jedou do jakékoliv volební místnosti v oblasti Velké Prahy, tam se prokážou tím průkazem, musí jim dát kandidátní listiny pro Prahu a tam volit čtyřku a kroužkovat jeden jediný kroužek, a to je čtyřka, tedy Jiřího Kobzu. Protože to je jediná možnost, jak takového skvělého člověka, jako je Jirka Kobza, v podstatě posadit znova do sněmovny. Přesně tak, protože to je člověk, který je nejen vlastenecký, ale má několik základních pozitivních, řekněme, vlastností ve srovnání s těmi, kteří by se chtěli nacpat na jeho místo. Ano, ano. Nebudu se bavit o inteligenci, já ho znám řadu let. Ale je to člověk, který má bohaté zkušenosti v zahraničí i z diplomacie, pracoval například v Iránu. A za druhé je to člověk, který má z praktické znalosti z hlediska podnikání. Má tudíž velmi široký rozhled, dokáže formulovat, dokáže analyticky myslet. A to je v dnešní době a z hlediska vlastenecké reprezentance ve sněmovně naprosto zásadní. Proto skutečně kroužkujte Jirku Kobzu. A nekroužkovat nikoho jiného. Čím víc kroužků bychom tam dali, protože já taky si budu vyřizovat voličský průkaz, tak tím bychom ty preferenční hlasy rozmělnili. To znamená jeden jediný kroužek na kandidátku SPD a číslo 4 v Praze. Tak já mám tady ještě jeden dotaz tady odsud ze studia na vás. Dneska pan prezident Zeman napsal otevřený dopis primátoru Hřibovi s tím, že by se měl omluvit Pražanům a zvážit rezignaci za to, jak totálně zneprůjezdnili Prahu. Dodám ještě, že v loni byl skoro celý rok byl lockdown a Praha byla, co se týče dopravy, v podstatě volná a nezavíraly se ulice. Ale teď do lockdownu se zavřelo tolik ulic, že ta Praha se stává
v podstatě nepůjde znát. Co vy na to říkáte, pane Kolere? Já jsem si toho všiml. Já kvůli tomu na některé směry už vůbec necestuju. To je první věc a musíme si uvědomit zase, odkud je hřib. Ano. Je to pirát. Je to slouha cizáků, je to slouha cizáckých zednářů a když se podíváme na pirátské hospodářství, tak to je naprostá katastrofa, jak vedou kteroukoliv část Prahy, nejenom tedy tu centrální. To je další věc. A v podstatě můžeme říct jedno jediné. No, dítě, je to celé o korupci. Na poslední chvíli se zadávají rozsáhlé zakázky firmám, aby kapalo do kapes, kdyby náhodou neuspělo. Ano, je to tak. A o tom to celé je, protože skutečně hledáte-li stranu, která je zlá, špatná ve vztahu k naší zemi a k českému národu, tak jsou to Piráti. Tak já vemu teďka první telefonát. Dobrý večer, prosím o stručnost, je vás tady hodně. Dobrý večer, panové, tady je Bohna ze Slezska, tak stručně, zdravím toho Martina Kolera a studníci vědomostí. A chtěl jsem se ho zeptat, teďka jsem o víkendu vystrachal takovou informaci, že Erdogan údajně byl, nebo ještě, jestli je, má být členem muslimského bratrstva, jestli o tom něco neví. A díky za všechno, hodně dneska ruší a je to neskutečná sledovanost dneska, takže jasně. A děkuji za všechno. A ten, takže jestli je Erdogan členem muslimského bratrstva, nevím, ale oporou muslimského bratrstva byl dokonce i americký prezident Obama. Na muslimské bratrstvo je řada názorů, já jsem už několikrát na toto téma chystal na Slovensku část pořadu, nemůžeme se k tomu dostat. Je to zločinecká organizace dneska, možná, že kdysi nebyla úplně zločinecká, dnes je to jednoznačně zločinecká organizace, které nejde o nic jiného než o násilné šíření islámu a to v podstatě kdekoliv jsou pro nás nebezpeční a já tvrdím, že dnes nás neohrožuje Rusko, jak se nám snaží někteří namluvit, nebo dokonce Čína, která ku podivu expanduje po celém světě bez válek na rozdíl od NATO a Evropské unie. Ale dnes nás zásadním způsobem ohrožuje Turecko, stát NATO, stát islámu. Jeden důstojník mi říkal, že se bavil s nějakým tureckým důstojníkem o tom, jestli se Turci nebojí islámského státu a ten Turek mu odpověděl, no dit, my jsme islámský stát. Přesně tak. Ano, takže ano, co dodat? Největší ohrožení Evropy je Turecko a dělá to s podporou Německa především, které řídí stvůra Merkelová. Je to pravda. Tak jdeme na otázku. Dobrý večer. Nezůstává americká výzbroj v Afghánistánu jako rezervoár do budoucna na provokace Ruska takový nelegální muničák, nelegální základna? Jinak by tam poslali pár raket a udělali z toho šroťák v minutě. Díky za vaší práci, píše Dan z Olomouce. No, neudělali by z toho šroťák, ono je to roztahané po celé zemi, něco by rozbili. Ono navíc tím, že vykradli přístroje z letadel, tak většina těch letadel nelétá, ono to bude nějakou chvíli trvat. Navíc Američani jsou v situaci, že začínají brečet a konstatovat, že nakonec budou muset s Talibánem spolupracovat taky, protože jim patrně došlo, co všechno stihli podělat za těch 20 let. Zatímco dneska se tam smějou Číňani a v podstatě i Rusové, o Iránu nemluvě. Takže ono, když, jak jsem říkal, když utíkáte, no tak většinou ty zbraně zatěžují, zvláště když třeba těm autům dojde benzín a tak dále. A hlavně tam chybí ty přístavy, kde lze tu techniku naložit a odvést. Takže, že by to tam nechali záměrně, oni to tam nechali záměrně, protože jaksi neměli jinou možnost, jak se toho narychlo zbavit. Jo, a připomněl bych, že oni se už stahují od doby prezidenta Obamy. Ano, ano, a stále neúspěšně, takže já jsem toho názoru, že ta technika, zaprvé ta, co tam zůstala po afgánské armádě, no tak ta byla afgánská a co tam nechali Američani je věc druhá, včetně nějakých seznamů těch agentů svých a tak dále. To tam nechali. Takže jako se obávám, že tam skutečně vypukla dezorganizace, stejně jako kdysi v tom Vietnamu, kdy lezli do vrtulníků na střeše americké ambasády. Tak mám tady další dotaz. Zdeněk se ptá. Dobrý večer, jak vás tak poslouchám, nabývám dojmu, že Talibán má lépe vybavenou armádu než my. No, to sice ne.
To ne, protože Taliban nemá žádné reálné bojové letadlo. Taliban v zásadě nemá ani slušné tanky, oni tam mají nějaké pár desítek starých T-55, T-62. Je zajímavé, že tam mají několik raketových systémů Elbrus, známých jako SCAD, asi čtyři mají ještě funkční. Ale já bych řekl, že Taliban má úplně něco jiného. Taliban má hlavně vysokou bojovou morálku a ten národní osvobozenecký boj proti cizincům. Jo, a to je to, co my nemáme. U nás se cizincům leze do zadku a armáda má morálku jenom podle toho, kolik dostává zaplaceno. Kudy žaludu, přesně tak. Jdeme dál. Dobrý večer. Čaputová je asi taková advokátka, jako byl Kalvoda kdysi. Ač nejsem voličem komunistů, kdyby na prezidenta kandidoval Josef Skála, můj hlas by měl jistý. Peková, doktorka Peková zdůvodňovala, proč kandiduje a proč za tuto stranu, o níž sama prohlašuje, že nemá šanci se nikam dostat. Vys YouTube. Hezký večer přeje Vicky. No to je ale přesně u toho, no, že jako ona jde kandidovat za stranu, která nemá šance. No. Sebere hlasy vlastenecké straně, která ano, tu šanci má. Sebere hlasy vlastenecké straně, to je špatně. No, ano, to, ano. Jako, a i když to dělá vědomně, tak si člověk říká proč, že by jí pak zastavili to trestní stíhání. Nevím, taky tomu nerozumím. Jdeme dál. Dobrý večer, vážní pánové. Pán Kapal měl pravdu, Fischer kandidoval, už se viděl prezidentem a do druhého kola se nakonec nedostal. Zeman a Kníže se tam dostal. Zdraví, Magda z Prahy. Jo, ano, kandidoval, ale bezúspěšně, zatímco ten druhý, ten je podstatně nebezpečnější. Ano, je nebezpečnější. Ten je totiž ještě zaťatější vlez do prdelista. Ale hlavně má zaťatější podporu z té ciziny. V tom je ten největší problém. Ano. Dobrý den, pane Kolere. Jaké je nebezpečí z případné destabilizace bývalých středoazijských postsovětských republik nástupem islámistů? Ptá se s pozdravem Mirek. Velké. Protože islám vždycky byl, je a bude agresivní. S tím nic nenaděláme. Takže jakákoliv islámská země je pro bílé Evropany a vůbec tedy bílou rasu, což já říkám, že jsou ti od Azorských ostrovů až po Tokio, je zásadně nebezpečná. Velmi dobře si to uvědomují třeba Japonci, ty si muslimy vůbec nepouštějí na své území. Já bych se dodal ještě, jak se k tomu bude stavět ke všemu. Pro mě je totiž docela záhadný Pakistán. On je to kamarád Spojených států, zároveň odmítá, tam zavřel hranice, aby tam ti utíkající afgánští vojáci se nedostali. Pane Kolere, jak se v podstatě ten Pakistán, to je soused, že jo, jak se tam bude jako chovat a jaký je jeho postoj? No, Pakistán má zájem ovládat minimálně paštunskou část Afganistánu. Protože paštuni tvoří asi polovinu obyvatel. To je docela zásadní. Takže tam je tento vztah, snaha ten režim ovládnout, ale zároveň si tam nepustit Talibán, protože Talibán by mohl úspěšně rozvrátit celý pakistánský režim, který díky své proamerickosti je značně skorumpovaný, krade se tam a jsou tam obrovské rozdíly v životní úrovni a Talibán má takové, řekněme, sociální tendence, takže tam může být docela veselo. Že jo. A navíc tam je známo, že je tam utajovaný stejně jako v Afganistánu, že tam je islámský stát, že jsou tam ty džihadisti. Ty jsou všude. Tam je totiž zásadní problém, že je otázka, jestli pakistánská vláda vůbec má dostatečný přehled, co se děje v těch paštunských oblastech. Ano, to nevím. Jdeme dál. Dobrý večer. S krokem paní Pekové také nesouhlasím ze zřejmých důvodů, leč ta strategie patrně tkví v příležitosti se konečně bez blokování mainstreamem kompletně vyjádřit v současné covidové hysterii, protože ji nikde nedávají šanci. To je asi celý vtip. Vys třeba rozhovor, alespoň na CNN Prima News. Tam aspoň byla. Škoda jen, že se nepřipojila k SPD. Tam by měla šanci i v parlamentních volbách a dostala, mohla by se dostat do parlamentu. Asi o angažmá mezi těmi plantážníky nestojí. Co říkáte? No,
Já jsem toho názoru, že jestli, když vidíme, co se děje v SPD, že jsou odstrkováni i nejlepší a nejzasloužilejší lidé ve straně, jestli by tam nebyl odpor, jak si vůbec umožnit paní Pekové kandidovat za SPD, když jsou tam lidé, které tam tlačí někdo zvenku, nemají žádné zvláštní zásluhy. No tak ti samozřejmě bojují hlavně o svoje koryta a já se obávám, že nebojovali nakonec, to nebyli nějací kryptosorošovci. No já a ti samozřejmě by byli proti Pekové zásadně. Chci věřit, ale já zjistím, to zjistím, jestli paní Peková takový pokus vůbec učinila. A myslím si, že kdyby takový pokus učinila, je to můj soukromý dojem, vůbec to nemám zkonzultované, prosím vás, to se teprve budu to konzultovat. Tak se domnívám, že kdyby takováto slavná vědkyně v podstatě, ta je známá ve Spojených státech, v Kanadě, teď v Japonsku ji dávají za vzor, tak že by asi na to SPD kývlo. Uvidíme, já se na to zjistím. Pokud by to někdo nezatlačil, aby to nešlo. Pokud by to někdo nezatlačil, já tomu nevěřím. Já si myslím, že by... To já tomu klidně věřím. Vzpomeňte si, ne, co provedli se mnou. Tam to byl tlak zvenčí, ano. No, dít jo. No, přesně tak. To já si myslím, že jako zevnitř by to problém nebyl, ale ten tlak zvenčí. Ano, tam právě to... To se obávám, že díky tomu by Peková neuspěla se v SPD. To je docela možná. I ti lidi, co se tlačí na ty přední pozice, no ty se tlačí také s podporou zvenčí. U vás, pane Kolere, to bylo, a řeknu to na rovinu, razantní postoj pana premiéra Babiše. Protože to nebylo jenom o Babišovi. Ten prohlásil, a já to vím. Já to vím taky, no. Tohle, to je v pořádku, ale to není jenom o Babišovi. To je ještě od někud jinut. Ano, z Prahy 10. Jo, ano, ano. Tak jdeme dál. Momentiček jenom. Dobrý večer, víme o tom, že česká armáda chce kupovat předražené vrtulníky z USA. Nemohlo už by se... Koupila. Už je koupila, ano. Ministerstvo obrany obrátit na Talibánce, třeba by to bylo levnější, když teď mají lépe vybavenou armádu, než kde jaká země NATO paktu. Děkujeme za to. Pořad. Je fakt, že tam mají teda vrtulníky UH-60, které jsou lepší než ty krámy, které se koupily. Nebo které teda se už začaly platit a ještě je nemáme. Ještě nemáme. To, přesně. To se ptal Karel z Berlína. A pane Kolere, já měl pravdu, no. Jako ty UH-60 jsou lepší jak v parametrech, tak v ceně, tak v provozních nákladech. To jsou ty Black Hawk, tak jo? Znáte to. Ano, to je řada UH-60 neboli S-70 firemní označení. No ale to jako to je dané tím, proto já říkám, k čemu máme ministra Metnara, když nechá nakoupit takovéto krámy, a k čemu máme ministra Metnara, když nechá nakoupit pro armádu záplavu zemědělských pick-upů. No, no a navíc oni tvrdili, že oni ti talibánci s těmi Black Hawky nebudou umět lítat a já jsem potom viděl video, jak to tam lítalo, ono se tam najde no, určitě spousta. Kdo s tím lítal? Cože? Nebo to, kdo s tím lítal? No, kdo s tím lítal? Já jsem chtěl říct, že tam se určitě najde za velký peníze spousta těch lidí, kteří s tím budou lítat. Ale samozřejmě, já bych upozornil na jednu věc, ona třetina těch žoldáků od těch žoldáckých firem jsou Afgánci. No, vidíte. A ti tam zjišťovali chod toho letectva, mezi něma můžou být vycvičení piloti, nebo tam bude nějaký paštun, tadžik nebo uzbek vycvičený ještě v Sovětském svazu možná. A proč by tam nelítal, když dostane zaplaceno? Přesně tak, to já jsem teď, si říkal. Kdo teďka taky, lítal pro Američany, no tak teď bude lítat pro ně. Talibán. Přesně tak. Žádný problém. Proto já jsem přesvědčený o tom, že ty vrtulníky lítat budou. Samozřejmě, jakmile uvedou do provozu a budou mít dostatečné, jaksi dostatečný servis, tak v tom podle mého názoru problém není. Helejte, jako tam, to je, helejte, jestliže může naše armáda válčit zbytečnou válku v Mali za peníze, bohužel ty blbci jsme my, kteří to platí, no, tak proč by nemohli jaksi v Afghánistánu za talibánské peníze lítat nějací piloti? V Saudské Arábii nebo v Emirátech jich lítá taky plno anglických pilotů. Ano, já to říkám taky. Podívejte se, že tady existuje tady armáda, dřív se to jmenovalo Blackwater, dneska si říkají Academy,
nebo ta Wagnerová armáda, to jsou žoldáci, kteří budou sloužit za peníze, za velký peníze komukoliv a mezi nimi jsou určitě i vycvičení piloti, tomu věřím. Tam je celá letka. Celá letka dokonce, takže, mm-hmm. takže není tam co řešit. Tak jdeme se zeptat dál. Dobrý večer, pánové, děkuji za super debatu. Mám prosbu na pana Kapala, nešlo by ještě s paní doktorkou promluvit, aby přesvědčila své nové stranické kolegy dát hlasy SPD. Názorově jsou s nimi blízko, tyto volby jsou osudové a jak jsem ji pochopila, jde jí hlavně o varování před covidovým šílenstvím a falší. Děkuji a zdravím vás všechny, Ema. Paní Emo, já se o to pokusím, ale moc tomu nevěřím. Jo, jo. Pane Konere, co vy myslíte si, že by to stálo za to, paní doktorce, zavolat? Hlejte, já nevím, kolik vás stojí minuta času, ale myslím, že to za to stojí. No, já to nemám takhle spočítaný, samozřejmě, já to zkusím. A paní doktorce, ono je problém se s ní dovolat, ve všední den je to v podstatě zabité, protože ona furt pracuje. Tak v tom CNN taky řekla, že to tam hezky utěla, tam tu redaktorku, protože řekla, že zkoumala 300 tisíc vzorků těch koronavirů. Takže asi o tom pod mikroskopem, že je viděla. Takže o tom asi něco ví, na rozdíl od lidí. A to je můj dotaz na vás. Co říkáte na to, že dneska se tady staví odborníci na COVID, aniž by vystudovali lékařskou fakultu. Pane Kapal, o čem jsme se bavili posledně? Že tady máme stáda odborníků na vojenství a vojenskou bezpečnost, kteří v životě nebyli v armádě, v životě neměli na sobě uniformu, možná v životě ani nevystřelili a snad ani nemají auto. A jsou prezentováni v médiích jako vojenští odborníci. To je přece diletant posílené jaksi drzým čelem je dneska základ médií. V médiích moc odborníků nenajdete. No. A nebo jsou to takoví odborníci, kteří někdy někde dělali, jo, a oni vlastně dělali úplně něco jiného, že dneska vám řeknou, tento voják byl hrdina a pak zjistíte, že to byl kuchař a bude se vám vyjadřovat k výzbroji. Tak to je, prosím vás, teď jste mi připomněl, někdejší vrchní velitel západních spojeneckých vojsk za druhé světové války, Ike Eisenhower, byl jediný pětihvězdičkový generál a nikdy v životě neviděl ani nebyl poblíž nějaké bitvy. Jedině slyšel výstřel, a to bylo z letadla německého Messerschmittu, kdy byl na nějaké inspekční cestě a ti vojáci ho ostatní zaléhli. A když se ptal proč, tak on jim odpověděl, ten voják mu odpověděl, no to byl náš jediný úkol, aby jsme vás chránili, kdyby náhodou se to by jim ovšem při ráně z 20 mm kanonu nepomohlo. Samozřejmě, ano. On se teda netrefil, ten Messerschmitt, a okamžitě ho americký P-70, nebo jak se to jmenovalo, ty Mustangy, vylítli. P-51. No, tak to se střelili, ale on nikdy nebyl v bitvě, ani poblíž bitvy. No, já jsem četl statistiku, teda kromě toho znásilňování, které jsme tu kdysi probírali a kolik z toho provedli černoši, ale já jsem četl statistiku, že 9 z 10 amerických vojáků za celou válku ani jednou nevystřelilo. Tak to se ani nevěděl. A jinak pro vás, pane Kolere, náš kolega Ivan Votava se spojil s vydavatelstvím, které vydalo tuto knížku, kterou jsi citoval. A dostal svolení jí číst. Takže studio Kalich bude číst tuhle knížku, co se citoval. Takže jdeme na další dotaz. No, oni jsou o tom dvě knížky. Já nevím, já si nepamatuju, jak se to jmenovalo. Jak se No, jedna se jmenuje Válka a chtíč. Tak to není jiná. A druhá se jmenuje Znásilnění. Tak já myslím, že to znásilnění. No, ta Válka a chtíč je možná v něčem lepší a nedávno ji prodávali teda dokonce v levných knihách nějaké zbytky. Ale obojí to stojí za to teda obě ty publikace. Jako. Takže jednu tu knihu opravdu má náš kolega, bude ji číst. A já jsem strašně šťastný, že dostal od toho nakladatelství povolení, protože já jsem se snažil tady přečíst knížku,
která byla sice napsaná a vydaná, pane Kollere, v 50. roce od spisovatele německého Deschnera, jmenuje se to S Bohem a fašisty. Ano, mám. To je dobrá knížka. No, já ji taky mám. A on to vydal teďka, to jsem ani nevěděl. Já mám tu první vydání ještě, jo. A ono to teďka někdy vydalo i nakladatelství nějaké, no a já to číst nemůžu. A co to první vydání, to nakladatelství? To jakmile je podle toho zákona autorského, jestli se to teďka znova vydá, tak se to znova obnoví ty autorský práva. Ale ne na spisovatele, tomu to platí 70 let, ale na nakladatelství. Takže to nakladatelství by na mě mohlo žádat spoustu peněz. Je to škoda, protože to je pěkná knížka. Ano. Tak další dotaz. Dobrý večer, ještě jednou. Díky za pikošku. Nevím, co to je pikoška. Ohledně to je toho... taková špičková informace, řekněme. Aha. To používají kluci na Slovensku. Aha, ohledně toho hejska Vojtěcha, skvělý díky. Ježišmarja, a potom je tam celá řada smajlíků všechny. Takže díky za to. Další mi tady napsala paní, že těch vzorků nebylo 300 tisíc, ale 30 tisíc. Tak jsem se asi přeslech, takže se omlouvám. No i tak. No to slušný kotel, teda 30 tisíc. Přesně tak, přesně tak. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer. Pane Kollere, co říkáte na to, že Piráti se začali mírnit a nechtějí už zdanit šíleným způsobem všechny nemovitosti, ale jenom ty komerční. Není to totéž, vždyť nám zdaží úplně všechno. Ptá se posluchač Martin. No, takhle to okopírovali z Německa. V Německu v Berlíně je hnutí, které chce zdanit nebo dokonce zestátnit komerční nemovitosti různých developerů, aby tam měli lidé kde bydlet. To Piráti nevymysleli nic nového, to okopírovali, ale jako Pirátům se nedá věřit. Dneska řeknou, že už jenom komerční a zítra vám zdaní i podlahu pod zadkem. Ne, to pozor, to jsou Sorošovci, kteří si hrají na socialisty. Není nic horšího. Přesně tak, jsou to opravdu... Víte, pane Kollere... To je pokrytectví, kde musí teda závistivě koukat i samozvaný kněz Halík, když to řeknu na rovinu. Ale já jsem se taky zajímal, a já ty nejsem jistý, já jsem to nenašel, jestli stále platí to novověký zákon o piráctví, že kapitán lodi má právo při... Ne, už to neplatí. Už to neplatí. Ale to já stále říkám, jak mohli naši politici dopustit, aby se dostala povolení k činnosti strana, jejíž název je propagací organizovaného zločinu. Ano, to je zajímavé. Za to mohou naši politici a především ministr vnitra. Ten měl dát podnět k soudu, aby ten soud rozhodl o zrušení té strany. Je to tak? Samozřejmě, protože to je propagace organizovaného násilí. Představte si, že bychom měli politickou stranu gangstři. No. Nebo pedofilové. No, to není daleko, k tomu můžeš ještě dojít. Ne, k tomu není, no, ale jako já jenom uvádím, to by asi každému připadlo divný. A když se někdo nazve Pirátem, což je odporný zločinec, tak to nikomu nevadí, ještě se najdou troubové, kteří je volí. Teď tady mám zajímavý dotaz, o tom jsme se nebavili. Dobrý večer, píše paní Marie. Co říkáte na to, že ten člověk, jehož jméno si nepamatuju, řekl v televizi, že by důchodcům, kteří se nechtějí nechat očkovat, nevyplácel penzi. Nevyplácel důchody. Já jenom dodám, to je paní Marie se ptá, co na to říkáte, pane Kollere. Ten člověk byl marketér, teda ten, který dělal volební kampaň Pirátům v roce 2017 a jmenuje se Jakub Horák. No to je ono, no, ale to jsme přesně u toho. Na základě čeho on by nechtěl vyplácet někomu důchody, to by musel totiž zdůvodnit proč. Protože se nevačkovali důchodci. No, ale jaký je pozitivní dopad toho očkování? A tohle to je další taková věc. Já jsem se dočetl. Jestliže někomu chtějí vnucovat něco, tak by měli doložit, že je to k něčemu dobré. Dobrý. Já jsem dneska poslouchal v tom antikvariátě, kde jsem si byl pro tu knížku,
ten antikvář měl zapnuté rádio a tak tam zase vykládali, jak ta mutace jde, jak prostě je nakažlivá a vražedná, a přitom v Británii už jasně prokázali, že ta mutace jde, to je taková slabší chřipka. Ano, ano. A tady lžou a straší lidi. Jako to je nejhorší, že celá ta vakcinace, když to nazveme, nebo já už tomu říkám očkovací teror, ano, že celé je to postavené na přehlídce lží, podvodů a zlodějin. To je na tom celé to nejhorší. Ale není to tohleto prohlášení toho Horáka naplnění trestného činu propagování hnutí a politiky pro popírající lidská práva? Vy jste patrně to chtěl definovat v tom smyslu, že by měl být někdo pronásledován. On totiž ten dotyčný přehlédl, že dokonce i Evropská unie jednoznačně se vyjádřila v tom, že nemají být lidé, kteří se neočkují, nějakým způsobem pronásledováni. Je zajímavé, že když si cokoliv jiného vyspomene Evropská unie, tak to okamžitě naši pudlovsky splní. Ale najednou o tom to ani neslyšíte. No, neslyšíte, přesně tak. Jako já jsem na toho názoru, že toto individuum by mělo být stíháno. Ano, já taky právě. No, ale jestliže má blízko k pirátům, no tak proboha, co vás může udivit u člověka, který pracuje pro stranu, která je reklamou organizovaného zločinu, no tak proboha. Helejte, na jednu stranu se stíhá, policie stíhá za člověka. Za kolik blbosti, že připomeneme si Kratochvíla, nebo jak, ano, se jmenuje ten asistent Foldinův? Kraft. Kraft, no, tak ty jsou stíháni za pitomosti, v podstatě, ano, terorizováni. Ano, ano. No a tady někdo chce terorizovat miliony lidí tím, že by je vlastně zbavil obživy. Když to řeknu na rovinu, to jsme někde v podstatě už na hranici terorismu. A tam a nic se neděje. A nic se neděje. A to je tohleto, to si dělali fašisti. A tohleto, ano, je prosazování fašismu a to je trestný. Na jedné straně, tomu Horákovi jsem nikde nečetl, že se něco stalo, nebo že by ho někdo, nevím, jestli někdo dal trestní oznámení, nevím. A na druhou stranu je stíhaný člověk. Ono asi nikdo nebere vážně. Vemte si, kolikrát stíhali Hulváta z Řeporí a v podstatě se mu nic nestalo. No a on má další podmínku. První mu ještě nepominula. Už má druhou podmínku. No to už by ale měla ta první tím pádem propadnout. A tím pádem by měli sedět. No a nic se neděje. Nic se neděje. A teď má třetí jsou zase. To Sorošovec. No. Sorošovec, který leze do zadku nacistům. Já mám teďko zajímavé podklady, jsem vyslídil o tom, jak takoví Sorošovci za druhé světové války pracovali pro gestapo a podobně, a řeknu vám teda, to je síla. To je síla, teda, jak Heydrich s těmito lidmi vedl jednání. Já bych tomu věřil. Chtěl jsem říct, ale tady je na druhou stranu je člověk, který je v plzeňské nemocnici natočil na telefonu v době toho lockdownu úplně prázdné sály JIPky, ležela mu tam jenom jeho maminka. To bylo asi jako ta vojenská, vojenská nemocnice prázdná, co byla, ano, v Plze na výstavišti. Ano, ne? Ano, co stála asi 20 milionů. No a ale tenhle ten člověk za příření poplašné zprávy. Jaké poplašné, dít naopak. No právě oficiální, to je opak. Oficiální oznámení policie, že ho šíří, že ho stíhá za šíření poplašné zprávy a hrozí mu podle zákona, podle nouzového stavu, že to bylo v nouzovém stavu, až 8 let vězení. A neudělal nic jiného. Ten policejní vyšetřovatel byl svetovaný anebo ožralý. A nebo navedený. To se jinak nedá nazvat, protože to je přesný opak poplašné zprávy. Přesně tak, to byl fakt. To byl, jo, fakt. Já jsem zvědavý, jak ten soud dopadne. To fakt může být i poplašná zpráva nakonec, ale toto je opak poplašné zprávy. Poplašná zpráva by byla, kdyby to tam měl fotku plnou hnijících mrtvol. Ale jestliže tam má, že se nic neděje, no tak to není poplašná zpráva, ale to je pozitivní zpráva. No je to pozitivní zpráva, ale jaksi nekoresponduje s tím, co ten establishment prosazoval, že praskají JIPky v tom. No ale to, že praskají JIPky, které jsou prázdné, to je poplašná zpráva. No právě, úplně tam opačně. Tam by se mělo stíhat. Tak, ano.
Tak tady mám další dotaz. Dobrý večer, pánové, co udělat veřejné v referendum o důležitých věcech? Afgánce a jiné bubáky tady nechceme. Ptá se Tomáš, 30 let. Ale musela rozehnat náš politický establishment, Babišem počínaje přes Fialu až po tu ženskou s tou křivou hubou. Já nevím, jak se jmenuje. Jo, Pekariová, pardon. Pekarová. Jo, no. Tak to bychom museli asi všechny vyhnat, protože ty nemají z ničeho větší hrůzu, než z toho, že by občané mohli svobodně projevit svůj názor. No právě. Jsme nejzaostalejší země z hlediska referenda v celé Evropě. Jsme dva státy, které nemají zakoteno v zákonech referendum. My a ještě, mám dojem, Ježišmarja, teďka mi to vypadlo, ale dva státy v Evropě. Já si nejsem jistý, jestli to nejsou Rumuni, ale někdo říkal, že ty Rumuni už jsou na tom líp než my, ty že my jsme skutečně teda absolutní ocas evropský. No, takže my jsme na tom opravdu takhle špatně. Protože a nechtějí, no, oni to nebudou chtít. Protože politici se bojí vlastních občanů, o kterých vlastně říkají, že jsou tak blbí, že nemohou mít vlastní názor. No ale na to, aby je volili, na to blbí nejsou. Já bych už ze zásady doporučil každému, aby nevolil politické strany, které popírají právo na referendum. A to jsou v podstatě kromě SPD všichni. Přesně tak. Dokonce ta koalice Spolu tvrdí, že jedině naše členství v Evropské unii a v NATO nám zaručuje rozkvět a perspektivu a prosperitu. Já bych řekl, že naše členství v Evropské unii a NATO jim zaručuje beztrestnost, za co to tady napáchali za 30 let, že tenhle stát rozkradli, rozprodali a kolik si přitom kdo z nich nahrabal. Jo. Tím bych začal. Oni mají hlavně plné kalhoty, aby je někdo nevolal k odpovědnosti, protože to, že nám tady cizácká firma prodává naší pitnou vodu, no, to je výsledek přesně téhle party. Ano, ano, ano. A teďka mi řekněte, pane Kolere, co to je za lidi, že je pořád ještě volejí? No ale teď jsme se o tom bavili, to, co nám říkala ta paní z toho Bostonu. Ano. To jsou ty blbci, které je třeba řídit a jsou schopni žvanit jako ta ženská dneska v té tramvaji a ohánět se tím, že má pravdu, protože to říkali v televizi. No. Další dotaz od Tomáše. Co takhle zavést trest smrti? A co říkáte na podnikatele... No pro některé by fakt neškodil. Co říkáte na podnikatele Rytika, že je venku, úplně jako osvobozený? A vy jste viděli, že by nějakého oligarchu zavřeli? No jistě. No opravdu natvrdo. Janoušek, ten si v průběhu trestu jezdil na lyže. Ano, ano. Prosím vás, to my už dávno nemáme jaksi právní stát a demokratický stát, ale tohle není stát, to je bordel, kde už jenom rozhodují peníze, jestli toto je ta demokracie, kterou nám slibovali, tak to můžou zabalit. Jo. To jsme na tom byli pomalu za komunistů líp. Opravdu žádný velký podvodník Bakala, nic se neděje. Rittich, Opencard, tam do toho byl namočený BM, nic se neděje. No přesně, tady toto je stát bezpráví. Ano. A já tvrdím, že celá Evropská unie je založená mimo jiné na bezpráví a můžeme si znova zopakovat, že základem Evropské unie jsou lež, korupce a byrokratický teror. No a ta zlodějina a bezpráví je k tomu. Je to tak. To, co se tady děje, to opravdu to je k neuvěření. A je to jenom díky Evropské unii. Pánové a dámy, naši posluchači, pane Kolere, máme 9. hodinu. Náš pořad končí. Já jsem zase rád, že jsme si popovídali, i když se vždycky zakecáme, ale to nevadí, od věci to není. No dneska jsme probrali skoro všechno. Dneska jsme probrali toho hodně, ano, protože jsme byli ukáznění. Nicméně, já jsem se taky nestihl připravovat nijak. Já jsem začal s přípravou za 5 minut 7. Takže díky, že jste se nás udělal čas a vy jste říkal, že do voleb, takže za 14 dní já se budu zase ozývat, ano? Tak, tak. Takže bylo mi ctí, jako vždy, lidé, myslete hlavou, volte ty, kteří volí, chrání vaše zájmy a v SPD kroužkujte. Kroužkujte ty, které znáte. Tak. Pane Kolere, díky moc, přeju dobrou noc. Vážení přátelé, to bylo naše povídání se skvělým panem Martinem Kolerem.
A já se s vámi taky loučím a předávám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a jenom upozorňuji, že zítra od 19 hodin tady budeme mít na studiu Beta osobně přítomného velmi, velmi milého hosta, a to je pan Karel Janko, který se už po té operaci uzdravil. Takže taky se máte na co těšit. To je ode mě všechno. Přeju dobrou noc.